Milí diváci, milé závodnice, všem přeji hezké sobotní dopoledne a dovolte mi tímto, abych vás všechny co nejsrdečněji jménem pořádajícího oddílu, to je Sokol Vodkovičky, přivítala na oblastním přechodu Prahy v moderní gymnastice v kategoriích kadetek mladších, kadetek starších a dorostenek. Zároveň bych vám ráda nyní jmenovitě představila všechny závodnice, které se dnešního závodního klání budou účastnit. Dále z kategorie kadetek starších Korovčenko Valeria, Bauk Elizabeth, kde je Sokol Královské Vinohrady. Hřídelová Eva, SK Triu. Segedová Sára, kde je Sokol Hodkovičky. Predikina Anastasia, SK Motole. Reininderová Sára, kde je Sokol Královské Vinohrady. Mincová Kateřina, kde je Sokol Hodkovičky. Vejnarová Johanka, Sokol Praha 7. Klajnová Kristýna, kde je Sokol Hodkovičky. Tretjačenko Anna, kde je Sokol. Vilímková Julie, to je Sokol Královské Vinohrady. A Ocelíková Sofie, to je Sokol Hodkovičky.
a na místě šestém Segedová Sára Tereza Olmokovičko. Těchto šest závodnic se tímto zároveň nominovali k účasti na letošní mistrovství České republiky. Gratulujeme!